Dáme ještě se znovu, ať si toto donastavíš a pak přijáme tu hodně. Když to prostě dostane kopačku z komprese, tak to hned prostě rebound. Sosnová? Pak dáme tu sosnovou, ať si ještě teďka nastavíš ten podvozek, jestli chceš. Jo, máš, takže... no jo, ale já bych teda potřeboval nastavit něco ještě. Jo? Můžeš? Můžeš mi to ještě přitáhnout ten rebound, jo, to znamená jo. Ten zpětný ráz. Nastavení podvozku. Mám tady zprávu, že náklon není odklon. Cože? Co jste řešili s odklonama. Ne, záklon a odklon, ne? Náklon není odklon, píše mi Filip Červenka. Aha, tak... tak mi to ukáž. Podvozek a tlumiči, že? Ano. Pětný rád. Ano. Tak ten udělej ještě, tak možná 9,5, víc prosím, víc. A podíváme se, no to nám byl, dobré, tak to nechaj, dobré. No. Ono si to přidalo, ne, přidalo si to dole, tam taky lehce přes 7,8. Sedm, devět dáme. Nebo klidně. A pojďme se podívat na ten odklon. Nebo záklon, nebo co to, takže náklon osy kol. Dobre, co to je náklon osy kol? Náklon osy kol je odklon a závlek je záklon. No. Nevím, co Filip mele. Byl vždycky inženýr, ale ty vole... Jo, jo. Náklon je podle mě odklon ve dvou stupních a záklon tlumiče je vždycky větší. Ty právě sleduješ, no můžeš mě zeptat. Filipe, Filipe. Co tě v té škole učili? No, necháme to tak. Je? Jo, jo. Necháme to tak. Super. A teď jsme kde, teď jsme
No, se není. Pak ti čeká dlouhý přejezd po D1, co se stane. Ty vole, no. Čeště se to bude jakýš. Jo, jo. Neřeš 30, zloží, to, kravá 3.
to rozbil na zpátečku, ne? Ty vole. Přes horizont 30, gramma 3, 50, polohám. Gramma 4, hrb. Gramma 3, dlouhá, polohám, neřeš, stop. Gramma 2, 70. Gramma 1, 150. Gramma 3, přes horizont, neřeš, stop. Gramma 3, 150. Gramma 4, neřeš, stop. Zůží. Polohám. Gramma 6, přes horizont. Gramma 3. Gramma 3, gramma 2. Polohám. Gramma 7, přes horizont. 70. Polohám. Přes horizont. Stop. Gramma 5, gramma 3. Přízní. Gramma 3, skok, neřeš, 30, drž se na levo, skok, gramma 2, gramma 4, dlouhá, přes horizont, stop, gramma 2, hrb, stop, gramma 2, stop, skok, stop, gramma 3, přízní, gramma 1, gramma 3, přes horizont, zůží, 50, gramma 4, skok, gramma 3, gramma 1, přes horizont, gramma 4, přízní, gramma 5, neřeš, gramma 3, přízní, gramma 4, skok, gramma 4, přes horizont, a gramma 4, dlouhá, gramma 3, neřeš, 70, skok, top, gramma 2, stop, gramma 2, přes horizont, a polohám, gramma 2, skok, předem, top, gramma 2, gramma 4, neřeš, stop, gramma 6, přízní, gramma 4, gramma 3, gramma 4, stop. Gramma 2, přes horizont, stop. Gramma 2, gramma 2, polohám. Gramma 3, gramma 2, 70. Skok a předem, stop. Gramma 3, 70. Polohám, skok, předem, stop. Gramma 3, přes horizont, 150. Gramma 2, top, gramma 6, stop. Gramma 6, dlouhá, top, cíl. Tak, zkusíme to se snovu. Jo, a ještě se bys mi tam šáhl na ten brzdový pedál, jestli bych ještě mohl. To musí výťaž, že? Já nevím, kde tam jsem přesně drbal. Vítěl jsi tady, není? No a vlastně při tom závodu se jedou jaké RZ? Začíná se na Sosnové, pak je servis, pak je Semetín, Zádveřice, servis, pak je Halenkovice, Sosnova, Semetín a na závěr je Zádveřice a Halaník. Takže 4 RZ každá dvakrát. Rozumím. No, tak jo. Kdybys to náhodou rozbil, tak vždycky začínáš znovu od servisu. Aha. Jo, takže když to rozbiješ na první Sosnové, tak jedeš hned na dvojku, ale když to rozbiješ na dvojce, tak pak jedeš až na čtverku. Aha. Je to s tím brzdový, už je tady. Můžeš na ten pedál brzdový ještě, prosím tě? Ještě tu větší citlivost, tak to nemusím. Aha. Až tak moc mačka. Ne, ne, jdeš tam na to, ať to vidíme. No, kdybys byl tak hodný. Radši, ať to na druhou stranu. Tak jo. No. Zkusil bych tu Sosnovou. Jo, teď tam jedem. Oh.
Už jsme na D1, no. Tak, na ten brzdový pedál, prosím tě. Takže? Takže... Mačky? No, to už mačkám velkou silu. Šrubuj něco někam. Můžem? Ještě? Můžem? Ještě? To už si nic nedělá, člověče. Tak to je na doraz. Zkus, ještě nejde nic už, jo? Ne, pokud už jsi tam na doraz. No, to už. Ale jako pořád ta síla je třetinová oproti tomu, jak byla. Dobré. No. Aspoň tak. Tak pojďme na tu sesnovou, no. Sesnovou, přihlášce. Dobrý, opět povod. Sosnové nedělství, vlastně tam se pokračuje hned. Veru, už jsi na strana? Ne, tak. To ní nemá nechystané auto, tak mechanici, znáš to. Tak, jdeme na to. Ještě musím zjistit přihlášení, protože já jsem nezakládal ten profil. Jo, tam jsou dvě mezery, nebyly tam. Jsou tam dvě mezery. No, ještě co si tam dělal. Ale heslo nevím, asi si nejsou jistý teď heslem. Já to mám v mailu. Máš to? Když jsem přišel do přihlášení přesto, kdo to posílal? Já jsem to posílal. Jo. Jo, už to mám, Tome. Jo, máš to. 1, 2, 4, 5, 6, když to. Tak, já mám nějakou sosnovou. Tady je nějaký červený. Mm-hmm. Dokonce zakládal. Mm-hmm. Testík. Takže tohle, jo? Dobrá. Jo, jo, jo. Takže budu na startu sosnové, jo? Mhm. Aha. Dlouhá.
asi defekt, ne? Ne, auto je vážně poškozeno. Stiskni escape. Kde je escape? Tam? Já zkusím tohle pomoct. No. Pro ukončení. Aha. To musíme asi servisovat, jo? Odstoupit, jak kdyby teďka. Však teďka je to jedno, ne? No jasná, ale... Jsem jenom jako tak... Tohle je, tady těch soslových je právě 8 v řadě, takže... Co to znamená 8 v řadě? Ne, že až tě nebude bavit sosnová, tak to musíme přepnout. Čau, čau. Oh, shit.
5, zloží 50. Prvá 1, utáhne. Prvá 3, 150. Prvá 2, dlouhá, 50. Prvá 5, utáhne. 150. No tak nic, tak jeden musím závod, ne, hoši, to tady budeme chodit. Klidně možem. To budeme dva dny, ale to je furt dokola. Tak, takže čím začínáme? Co s novou? Kurva, to jsem ještě nedojel. No dobře. Můžeš to ještě stopnout? Můžu. Jo? Kdybych potřeboval jenom potáhnout pedály dál narovno, kde se tu tluču kolenama. Mí to tam někdo seřizoval. Můžeš jenom dát pedály dál. Jo. Je tam takový nějaký šrubek údajně. Ej Víťo! Víťo nebo to Honza dělal, myslím. Ale Víťo by nám mohl pomoct. Víťo, umíš dát pedály dál kousek? Bo já už mám dva křeče v nohách. Tam jsou nějaké šrubečky na povolení. A... Jo, až tam někdo. No. Tak můžu nohám asi to posunout, jak to třeba vyhovo. Ano. Se tu valím do toho jeklo, tak. Aha, to je už asi doraz, ne? Ano, to je už na doraz. Tak to nechytat. No. Hm. Tak dobrý. Jo. Mm. Vždycky po RZ-tě tam jde přidat komentář, ale aby se to nemuselo psát, tak můžeš vždycky po RZ-tě říct třeba, jak se ti dařilo a tak. Já spíš budu. Nebo můžeš a nemusíš. Prostě mluvím. Počkej, můžu se dát, jo? Tak pouštím, jo? Pouštěj, pan Koštěl má, já pouštěl. Tak. Už nevíš, na čem bys jezdil. No. Thank you.
4 utáhne. Stop. Levá 2, mezeš. Stop. Levá 5, dlouhá. Stop. Pravá 4, 30. Vydržím asi to za chvíli, ne? Kam mám jet, nebo co mám dělat? Tady je půl a to stýkne různý. Ty kokos. 8 RZ, jo, říkáš? Teď už jenom 7. 7. Vyměníme jenom gumy. Tak, semetím teď. Semením. Kolik je přihlášených lidí? Tak kole 800? Skoro 700. Kolem 700? Zatím to jelo přes 500 lidí. Mm-hmm. 300 tam. Ale v cíli. Jo, jo. Se zdá, že... Kolem 500. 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 Stop.
Ostrava 4,70. Praha 3,150. Před horizont. Před horizont, krok, krava, pět.
Hop, top, prava, tři, řízni, prava, jedna. Prava, tři, přes horizont, druhý, 50. Prava, čtyři, top, prava, tři, prava, jedna. Přes horizont, prava, čtyři, řízni, prava, pět, neřeš. Prava, tři, řízni. Prava, čtyři, top, prava, čtyři, přes horizont. Prava čtyři, dlouhá. Prava tři, neřeš, 70. Skok, do, prava 2, 100. Prava dvě, přes horizont. A pozor, prava dvě, skok, předem, do, prava dvě, prava čtyři, neřeš, 100. Prava šest, řízni, prava čtyři. Prava tři, prava čtyři, stop. Prava dvě, přes horizont, stop, prava dvě. Prava dvě, pozor, hrb. Prava tři, prava dvě, 70. Skok a předem, stop, prava tři, 70. Pozor, skok, předem, stop, prava tři, přes horizont, 150. Prava dvě, top, prava šest, stop. Prava šest, dlouhá, top, cíl. Tak hodně tu vodu, prosím tě, ani kterou tam máme. A to, nekoupíme to, ať na čem prajovat, ne? Já vím, vole, pak chceš do lesa a tam enter, vole, neuděláš. Takový už tady bylo, a průseru, co bylo, ty vole. Jako myslíš si, že to bylo nějak poznamená do normálního auta? Tož a ne, ty vole. Jsme ready? Já jsem, jasně, počkej, trále, jedem. Kde to jsem teďkom? Závěřit. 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 Prava 5, hrb, utáhne, 200.
je dlouhá. Stop. Pravá dvě, přes horizont. Pravá jedna, pravá jedna. Pravá dvě, 70. Pravá dvě, 200. Pravá jedna, 200. Přes horizont. Stop. Pravá čtyři, utáhne. Stop. Přes horizont, stop, pravá jedna, 150. Přes horizont, a pravá jedna, dlouhá, 300. Pravá jedna, 70. Pravá dvě, 70. Pohá. Pravá čtyři, řízní, otevře. Pravá jedna, stop. Pravá jedna, stop. Přes horizont, stop. Pohá, pohá, přes horizont. A pravá šest, 200. Přes horizont, stop. Pravá čtyři, stop. Pravá čtyři, utáhne, 50. Pravá jedna, 70. Pravá jedna, a pohá, pravá tři, hodně utáhne, 50. Pravá pět, neřeš, 70. Pravá pět, přes horizont. Pravá dvě, pravá dvě. Pravá jedna. Pravá jedna, dlouhá, 70. Pravá dvě, stop. Pravá jedna, stop. Pravá tři, kost. Pravá jedna, stop. Pravá dvě, dlouhá, 200. Pohá, pravá dvě a pravá čtyři, utáhne, stop. Pravá čtyři, řízní, 150. Pravá tři, řízní, 150. Přes horizont, do pravá dvě, stop. Pravá dvě, 70. Pohá, přes horizont. 50, pravá 7, pravá 3, 70, přes horizont, 150, pravá 4, utáhne, 50, pravá 3, přes horizont, 100. Pravá dvě, 30, pravá dvě, dlouhá, 70. Přes horizont a pravá čtyři, zruší, 50, pravá dvě. Přes horizont, 50, pravá dvě a pravá dvě, dlouhá, 50. Dobré, nic. Pravá tři, 70. Pravá tři, utáhne. Pravá tři, 50, pravá jedna, pravá tři, pravá dvě, řízní, 50, pravá jedna, pravá tři, 200. Pravá jedna, 150, pohá, pravá pět, přes horizont, 150. Přes horizont, 30, pravá 2, 70, pravá 6, 50, drž se na levo. Dobré, co mám dělat? Přes horizont, a pravá 2.
přes horizont. Go. Aha, 3, stop. Přes horizont. Go. Aha, 3, aha, 2. Přes horizont. Go. Aha, 2, aha, 2. Pohlám. Aha, 3, go. Aha, 5. Řízní. 70. Prava 4, utáhne, 70. Prava 4, 30. Prava 5, 50. Prava 3. Prava 5, řízní. Prava 5, utáhne, 30. Přes horizont, 50, prava 4, řízní, prava 4, 30, prava 5, řízní, prava 3, řízní, prava 4, přes horizont, utáhne, 70, prava 1, 70, prava 2, prava 2, 50, přes horizont, go, prava 2, 70, pohlám. Prava 2, a prava 6, přes horizont, go, prava 4, 70. Prava 4, stop. Přes horizont, a prava 2, dlouhá, 70. Prava 2, prava 2, stop. Držte na pravo. Přes horizont, 50, prvá 3, 30, pohlám, prvá 3, utáhne, prvá 4, utáhne, prvá 3, 70, prvá 3, a prvá 4, 70, prvá 2, go. Cíl. Tak, kaj v Čílu. Teď jdeme na Halenkovice. Halenkovice. To je krátká, tam má 2,5 minuty. Co mám něco rozbitého? Ne, jenom gumy měníme, to je dobrá. Můžem? Jasné. Co, mladý Břiza? Ne, ten je doma. On je doma. Martin je včera tady. Martin? No, to stojí, vidíš. Dobře jezdí. Jedna. Jo! Prvá dvě, dlouhá. Prvá dvě, 200. Prvá tři. Prvá tři. Prvá jedna a prvá tři, 150. Prvá pět, dlouhá. 150. Prava 6, dlouhá. Prava 3, 70. Prava 1, dlouhá. Prava 4, stop. Prava 3, 70. Prava 5. Prava 2, 70. Prava 5. Prava 2, utáhne, 300. Prava 2, dlouhá, a prava 6, 70. To je Břiza, ne? Prvá 4, 70.
Tak ti to jede pak blbě, nebo je to prostě, no, že ty si můžeš právě? Jo, ne, to tě táhne volant někam do prdele. Je to tak normální hra, jako. No, jako když fakt s tím mrdneš, no. To byla taková jednohubka ty hlany, že? Co? Taková jednohubka. Tak, teď ještě jedno kolo všech těch herzet. Sosnova. A je to. No nic, letím. Marta, zmi se, drž se. Čau, drž se, čau. Já říkal Marek, že se uvidíme až ten pátek. Asi. Měl bych tam být, pokud se něco nepodělá. Jo? Jo! Hodně otáhne,
jedna. Levá dvě, hodně otáhne. Levá se, pravá jedna. Levá tři, drž se na pravou, 50. Levá šest, dlouhá, pravá pět, zloží, 30. Skok, 30. Levá tři, 30. Levá pět, dlouhá. Pravá pět, 150. Disciplinovaně čeká. Dlouhá. Drž se na levo, 30. Pravá 3. A 30. Levá 4, 30. Pravá 5. Zloží, 50. Levá 1, utáhne. Levá 3, 150. Levá dvě, dlouhá, 50. Levá pět, utáhne, 150. Levá čtyři, utáhne, 70. Levá dvě, neřeš, 100. Levá pět, dlouhá, 100. Pravá čtyři, 30. Pravá pět, 50. Levá dvě, hodně otáhne. Levá sedm, 30. Pravá jedna a levá tři, drž se na pravou, 50. Levá šest, dlouhá, pravá pět, zloží, 30. Skok, levá tři, 30. Levá pět, dlouhá. Pravá pět, skok. Cíl. Jevgenij, ty vole, Jevgenij, ten mě těsně zvonil, ty vole. Co děláme? Čekám až minimálně defektové, nebo něco tam mám, přepasuji to. Nemáme už servis třeba? No. Já si myslím, že teď bude ještě jedna RZ. No, ještě se metí na pak, až je servis. Můžem? To jsem si vyhrbal, no. No. Neřeším, stop.
přes horizont 70, prava 1 do prava 2 50, prava 4 utáhne 50. Boha, prava 6, dlouhá 30. Prava 4, prava 3 neřeš, prava 2 400. Prava 1, 200. Prava 1, prava 2, 200. Boha, prava 2, utáhne. Prava 4, přes horizont. Neřeš, 150. Prava 1, 150. Prava 1, přes horizont. Prava 1, 100. Prava 3 utáhne, do prava 2 utáhne, 200. Prava 1, do prava 2, přízní, 150. Prava 1, předem, přes horizont. Přes horizont, do prava 4, hrb, 100. Boha, hrb, 70. Prava 2. Prava 2. Přes horizont. Prava 3. Řízní. Prava 3. Dlouhá. 100. Prava 3. Zůží. Most. Hrb. Přes horizont. Středem. Prava 5. 70. Skok do prava 4. Neřeš. Drž se na levo. 150. Přes horizont, prava 3, neřeš. Prava 2, 70. Boha, prava 4, neřeš, otevře, 50, prava 2. Prava 3, utáhne. Prava 1, prava 1, prava 2, prava 3. Prava 2, stop. Prava 4, neřeš, 70. Most a zůží do prava 2, 200. Prava 6, neřeš, 30, zůží do prava 3. Prava 3, prava 2 a prava 6, prava 3, 30. Přes horizont 30, prava 3, 50, boha, prava 4, hrb. Prava 3, dlouhá, boha, neřeš, 100. Prava 2, 70. Prava 1, 150. Prava 3, přes horizont, neřeš, do prava 3, 150. Prava 4, neřeš, do zůží. Boha, boha, prava 6, přes horizont. Prava 3, prava 3, prava 2, boha, prava 7, přes horizont, 70.
přes horizont do H2. H2, pohoda, pravá 3, levá 2, 70. Co mám dělat? Já nevím, jak asi mám špatně, jdeš špatně. Já vím, co ruško. Ale... takový... už prostě patřku. Patřka. Ale to vyjde rychleji, když se otočíš, než jsi zavoláš po... Skok a 7, do H3, 70, pohla. Skok 7, do H3, přes horizont. To totiž už se blbě ovládá, když tam něco je. Řízením kamerám, že stop má. Stop. Kamerie dlouhá do cíla. Potřebuju to trošku pospravovat, ty kokos. Na to mrká. Dvě RZ-ty. Ještě zádveřice a halany. Jo. O půl minuty horší, jak v prvním. No však jsem se tam točil. Co víš? To je hned. Uhou. No, dobře rozsah. Co stihneme opravit, no? Mladíč? Kromě převodovky všechno, takže dobrá. Co to znamená? Že převodovka je jenom z 2% poškozená, takže to nepůjde ani poznat. Jasné. Takže jedeme jak s novým autem. No taž to je. Nádhera. Nádhera. Ej, to aspoň funguje ta hra. Ten servis a tady ty věcičky. Takže co to máme teďko? Zádveřice? Pravá 1, 200.
90. Přes horizont byla jedna dlouhá 300. Byla jedna 70. Byla dvě 70. Pohla. Byla 4 přízní. Otevře. Byla jedna 100. Pět utáhne, 30.
co teď? Poslední haleny. Haleny. A vypadá to na úspěch. Jo? No. Jak se daří jako tak vůbec závodníku? No, nedaří se jim to ani dojet. Jo? No, takže... Fakt. Tebe je tak průměr 280. Já vím, ale to jede tady, víš, půlka lidí, kteří u toho žijou. Ale nevím třeba, jak jsem s klukama závodníkama, víš, jako. Jako s těma, co jezdí. Vrkám na to potom. No. Tady je to jenom do 70, takže. Cože? Že tady jsou výsledky jenom do 70. Jasně, jasně. Tak, poslední stage. Říkám, jediný, kdo to dojel, byl Štajf zatím a ten jel o poznání pomalu. Jo. Jakože všichni se rozbili držky, jo? No tak, no. 3, 2, 1. Přežil, vole, jo? Tak a můžeš teď říct, jak se ti jelo, oni to všichni slyší, kdo to sleduje. Oni tam jako na mě teď hledí, jo? Takže jak jsem jelo, no, takže musel jsem si to trochu přenastavit, trochu přeupravit. A jak jsem jelo, to mě musíte říct vy podle výsledku, protože vůbec nevím, jak třeba kluci, profíci s tím mohli zajet, že? Takže co? Takže mě řekněte nějaké výsledky, hoši, a... Já na to nedmeknu. A já si pak půjdu někde si sednout. Jeď tak na luku. Je. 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 Je
141. ve třídě. Když to stojí, ty vole, já vím, já to musím všechno spravit, tak já vždycky... 141. ve třídě. Já vím, ale mě zajímali, na... víš, jako kluci velcí. Ztráta na vítěze 13 minut. Oh, no. Porazil Štajfa o 2 minuty. Semeráda. Plachého. Řezíka, Sandru. Kdo je tam a přede mnou ještě? Karla teda? Trojana. Kdo je přede mnou? Toho bych asi mohl počkat, tak to mám. Ještě mi řekni, že jsem z profesionálu první a jdu se zežrat jak do gaty. Třeba Kořístka, Robert, je o 2 vteřiny před tebou. No jo, ty kokos. Na celé soutěži. Loušek to dojel taky, s 12 minutovou ztrátou. Ale ten je na šipkách. A co to znamená? Na klávesnici, že ovládal. Je tak, aha. Klasik, no. Švec Roman, ten ztratil 10 minut. Jo, to je chytný, chytrý Roman. Ten tady všichni píšel, že tyhle dobře zajel. A pak už jakože takových těch profi tady moc není, jo? Jo, jak cash, 93. Jo, to už, jsou teprve 80. Dobré horší, dobré horší. Mohlo to být horší. Vraj 63. Střítezký 15. No, ono se teď blbě čte, jak je to pomíchané. To pak, jasně, rozumím. To se pak rozepíše. Tak to pak rozepíšte. Finí to. Tak jo. Tak já už jde. Zážitek skoro jak v reále, ale. Tak jak to dopadlo, mám zajít pro tu flašku? Ty myslím, že ne, nebo děcka jsou přede mnou, tak je to. Takže jsme sklenici mléka, jo? Tak, ty kakas, dobré. Dobré, a teď se s tím někdo sveste, kdo s tím jel, než to bylo nastavené. Ty jsi to chtěl vyzkoušet. Zkus si to, jak se ti to bude řídit, jo? A uvidíš tu změnu. Tak ty už mě nemůžeš ohrozit, že? Tak to můžeš zkusit.